Haló? Haló? No prosím. Já vás neslyším. No prosím. Prosím. Můžete mi zavolat na mobil? Dík. Haló? Kdo je tam? Dobře, volám policii. Kdo je tam? Policie České republiky. Dobrý den, Perlová. Prosím vás, někdo mi neustále volá. Někdo vás obtěžuje? Ne, nemluví. Vždycky to zvednu a nikdo se tam neozývá. A nemáte problém s telefonem? Ne, nemám. Dobře, zkusím zjistit, kdo volal. Dobře, prosím vás, ale pospěšte si. Jste tam? Ano, zjistili jsme, kdo volá. A kdo? Neděláte si z nás, doufám, srandu. Ne. Kdo mi volá? Váš mobil. Cože? No ano, je to z vašeho mobilního telefonu. Máte ho u sebe. Moment. Prosím vás, přijďte hned. Někdo je v domě.
Pane bože, policie, co se děje? Všichni jsou mrtví. Všichni? Jo. Kdo jsi? Romane? Romane, to seš ty? Karin. Eriku, co tady děláš? Já jsem ti psal a zkoušel volat. Já už mám dávno jiný číslo. Jak to, že nejsi v Anglii? Jsem se včera vrátil. Nešla by se projít? Popovídat si? Myslíš, že ještě máme o čem? Chyběla jsi mi. To snad nemyslíš vážně. Ze dne na den si odjedeš do Anglie z ničeho nic a necháš po sobě jeden blbej dopis. Mrzí mě to. Byla to chyba. Tenkrát jsi to tak neviděl. Byla to šance. Víš, jak to bylo? Vím. Sám ses vybral. Ale špatně. Neprojdem se. Jen na chvíli. Tak dobře. Ale mezi náma je konec. Už se to nikdy nevrátí. Nikdy. Kdo to je? Vypadá jako Erik. Ale co ten tady dělá? Erik. To je nějaký známý? Karin s ním dřív chodila, ale to už je dávno. Co se stalo? No. Odjel do Anglie. Bez rozloučení. A pak se to stalo. To pro ně muselo být těžký. Pro Karin to bylo těžký. Ale pro nás taky. Brzo ráno odjíždím, tak mi na ní dohlídni, jo? Samozřejmě. A co pokoj, už se zabydlel? No to víš, že jo. Nic lepšího bych určitě nesehnal. Tak to rád slyším, dobrou noc. Ahoj, dík moc, dobrou. Tak stejně si mi to aspoň měl říct, Eriku. Já vím. A co strejda? Je pořád u policie? Jo, je. Bydlím u něj. Říkal mi, co se stalo tím rodičům. Je mi to líto. Radši o tom nebudeme mluvit, jo? Mrzí mě to. Všechno. Já už radši půjdu. Uvidíme se ještě? Dobrou. Tak dobrou, Karin. Posaďte se. Asi už víte, že... včera večer byla zavražděna paní ředitelka Perlová. Takže máte týden volno. A raději zůstaňte doma a moc nevycházejte. Tak běžte. No, běžte. Karin, prosím tě, zastav se na chvíli za mnou ředitelně. Tomečková... Ta Karin Tomečková, ta s tím má něco společného? Je to možný. Před 8 měsíci jsem dělal na vraždě jejich rodičů. A kdo to udělal? No, tak to zatím nevíme. Ale rodiče od Karin se s Perlovou znali. A ty vraždy jsou si dost podobný. Myslíte, že to udělal ten samej? Je to možný, variant je hodně a nechci žádnou podcenit.
Zkontroluj to. A může být v ohrožení i Karin. Chodila s mým synovcem. Svět je malej. Dobrý den, pane Singler. Ahoj, Karin. Posaď se. Prosím. Tak, jak se vede dědovi? Dobrý, včera odjel na chatu a vrátí se za týden. A u tebe je všechno v pořádku? Jak jistě víš, včera byla zavražděna ředitelka Perlová a tvoji rodiče se s ní znali, ne? Táta moc ne, ale máma se s paní ředitelkou stýkala. Byly kamarádky. Jak to s tím souvisí? Pardon, nechám vás pracovat. No, ty vraždy jsou si dost podobný. Mohl to být ten samej? To právě nevíme. Chtěl jsem se zeptat, opravdu nevíš o někom, kdo by chtěl tvým rodičům a ředitelce Perlové ublížit? Vážně mě nikdo nenapadá. Neboj. My ho dostaneme. Určitě. Tak hodně štěstí. Díky. Jo, chtěl jsem ti říct, Erik se vrátil. Jo, mluvila jsem s ním. Tak fajn, ahoj. Naschle. Počkej ještě chvíli. Naschledanou. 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 Vím, jak to bylo pro tebe tehdy těžké. Tak kdyby jsi chtěla popovídat, tak klidně přijď. Dobře, děkuju. Vzpomínám si na tvoji mámu. Byla velmi příjemná. Víš co, teď, když jsem převzal dočasně místo po paní Perlové, tak kdyby jsi chtěla udělat nějaké další volno, tak klidně můžeš. Naschledanou, pane profesore. Měj se. Ředitel Spanilý, prosím. Ano. Jistě. No nekecej, vážně, jo? Tak on je teď spanilej ředitel, jo? Teď je to bejvalej tělocvikář. Náhodou je dobrý. Prosím tě, pro tebe je dobrý každý. To se divím, že ty. Oh. A co ti vlastně chtěl? Skoro nic. Jenom jestli nevím o někom, kdo by jí chtěl ublížit. Ublížit naší paní ředitelce, řekla si, že já. Jseš blb. Co? Teď mě chtěla nechat trupnout. No, možná, že by ti to prospělo. Ale. Hele, co tady dělá Erik? No co, volal jsem mu. Proč jsi mu jako volal? Jsme kámoši. Pozval jsem ho na oběd. Super. Prosím tě, Lucko, nečerti se. Lucko. Tak prosím. Já se z toho Alena zbláznil. Čau, tak pohoď. Ahoj. Nazdar. Proč jsi se vrátil? No tak prosím tě, nech toho, musíš být furt tak protivná. Tak já vás představím. To je Karin, to je Erik. My už se myslím známe. Mi něco uniklo, jo. Ale ne, prosím tě. Myslím, že by si možná mohl jít pro něco pití? Rozkaz. Děkuju. Před chvílí mi volal Stejda. To je hrozný, co? Dneska byl ve škole. Já vážně nechápu, jak tohle někdo může udělat. Já taky ne. Snad ho chytěj. A mají nějakýho podezřelýho? Zatím ne, ale prej to může mít souvislost s vraždou mých rodičů. Karin, měla by si spát u nás. Myslím, že to nebude třeba. Tada! Ty jsi se zbláznil. No co, to je na oslavu, že se Erik vrátil. Já nemůžu, jsem tady autem. Ale ne. Prosím tě, no tak tě neubyde. Pořád stejný, co?
Ale A proč ne. bych nebyl? Tak co, probrali jste podezřelý? Zatím ne. Žádný nejsou. Jak nejsou? Není motiv. Cože, není motiv? Já vím o dvou. Radši mlč, prosím tě. No tak jeden motiv mám já, protože jsem nesnášel řidičů. No a druhý motiv má spanilej, protože je teď novej pan Ale ne, ředitel. prosím tě, nech toho. Hele, já už radši půjdu. Nechceš doprovodit? Ne, díky. Já tě můžu odvést autem. Karin, já tě hodím. Vážně dobrý, já půjdu pěšky. Jen odvoz, klidně budu mlčet. To jsem zvědavá. Tak jo. Karin, tak zatím. Ahoj. Ahoj, tak jak to s tebou vypadá? Ahoj, Karin. Asi se zdržím, promiň. Ale teprve teď odešel a já musím ještě se psem. Zavolám, až vyrazím, jo? Dobře. Ahoj. Ahoj. Tomečková, prosím. Vím, kdo má na svědomí smrt tvých rodičů. Kdo volá? Dávej si pozor na detektiva Singlera. Nevěř mu. Co? Ale proč? Halo. Kdo je? Dobrý den, pane Sinclair. Můžu dál? Dáte si něco? No, jestli máš něco ostřejšího, Nemám. tak alespoň trochu vody, prosím. No co je? Promiň.
čem jste se mnou chtěl mluvit? Jenom jsem ti chtěl říct, abys byla opatrná. Je nebezpečné být sama doma. Nebojte, Lucka, Alan a spolubydlící jsou tady opravdu za chvíli, tak klidně můžete jít. Opravdu? Bez obav. No tak dobře. Lucko, vem to. Vem to. Sakra. Už jsi vyjela. Dělej, prosím tě. Jo, někdo mi volal. A říkal, že ví, kdo má na svědomí vraždu mých rodičů a taky, ať si dám pozor na detektiva Singlera. Jo. A pak u dveří zazvonil. Lucko, pospěš si, já ti to potom všechno řeknu. Hlavně, prosím tě, přijeď co nejdřív. Dík. Haló? Kdo je tam? Takže jste nikoho neviděl a nic jste neslyšel? Ne, nic. Jak je to možný? Karin někdo přepadne a vy si ničeho nevšimnete? No asi jsem přišel těsně po něm. Jo. Co jste tam dělal takhle pozdě? Šel jsem ji zkontrolovat. Jděte za ní. Jo, jaký je ten novej? Ten novej? Mladej. Tak, ještě jednou. Co ti říkal? Říkal, že ví, kdo má na svědomí vraždu mých rodičů a taky ať si dávám pozor na vás. Na mě? A co ještě říkal? To je všechno. A proč jsi mi to neřekla, když jsem byl u tebe? Já nevím. Bylo to takový nečekaný. On mi volal a hned na to jste u mě zazvonil. A ty tomu taky věříš? Ne. Tak dobře, můžeš jít. Budeš spát u kamarádky? Pošlu vám někoho, aby vás hlídal. Děkuju. A volal jste to Erikovi? Ne.
My se teď spolu moc nebavíme. Hodně se změnil, má svou hlavu. Tak nashledanou. Mhm. Tomáši! Ano, šéfe? Zjistil jsi, komu patří ten mobil? Ten mobil je psaný na nějakého Krause. Určitě kradený. To se dalo čekat. Budeš hlídat Karin. Spí u kamarádky. Adresu znáš? Jasně, šéfe. No tak běž. Tak můžeme být snad kamarádi, ne? Jo. Já jenom, že si říkala, že kdyby se tu zase objevil, takže ho... Já vím. Ale já ho mám pořád ráda. Já jenom nechci, abys byla zase smutná. Neboj, to se nestane. Pojď dovnitř. Alane. Já tam budu muset jít. Ty jsi fakt trapnej, Alane. To byla jenom sranda. No, tak dneska se teda vážně nehodí. Tak ty prej dneska spíš s náma, jo? Miláčku, Karin dneska spí se mnou. A co já? No, co ty? A co moje pocity a práva a touhy? Padej, Ne, padej, zítra, jo? dneska, možná zítra. dneska. Běž, vždy jsou dveře. Napiš mi nebo zavolej, pa. A žádný nemravnosti, Padej! nechci být u toho. Ten tvůj Alan je vážně divnej. Jo, občas se chová jako cvok, ale je fajn. Volají zase Romanovi? Musí vědět, co se děje. Karin! Prosím. Haló? Haló, je tam někdo? Haló? Ty vole. Karin!
Haló. Haló. Včera kolem 9. hodiny byla napadena Karin Tomečková, jejíž rodiče byli před rokem brutálně zavražděni a jejíž případ dosud nebyl objasněn. Policie se domnívá, že útočník má na svědomí i ředitelku střední školy v obci Petrovice Alenu Perlovou, která byla zavražděna před... Neboj se. Oni ho najdou. To doufám. A hlavně nás hlídá ten policajt, ne? To bude Alan, počkej. Ahoj. Ahoj. Ty jsi přijel s ním? Nech to. Čau. Ahoj. Venku čeká Erik. Chce s tebou mluvit. O čem? O těch vraždách. Klidně běž. Díky. Tak. A teď jsme tady konečně sami. Proč jsi mi včera neodepsal? Asi jsem byl unavený. Víš, že to nemám ráda, kor teď. Co? Mám strach. Jo, ty máš o mě strach. Jo. Ty máš strach o mě. Ano. Já myslím, že víc by se směla bát ty. Ahoj. Ahoj. O čem jsi se mnou chtěl mluvit? Jde o mýho stejdu. Co je s ním? Něco ti ukážu. Takže ty teď nemáš kde bydlet. Ne, ale je to lepší, než bydlet s ním. Nemůže to přece být tak hrozný. Je to schizofrenik. A navíc strašně pije. Tady má pokoj. Proto jsme se pohádali. To je cvuk. To fotil včera. Myslíš, že to dělá on? Já nevím.
Nejnormální. Ale vrah? To ne. To je spanilý, ne? On chodil s tvojí mámou? To je nesmysl. Do hajzlu, Stejda. Běžme pryč. No nazdar. Ne, teď nemůžu. No nejsem doma. Kde? V kanclu. Tak čau. Ježiši. Dále. To si ty, Karin, pojď dál. Dobrý den. Co pak se děje? Chci se vás na něco zeptat. No jistě, prosím, ptej se. O co jde? Jak dobře jste znal moji mámu? Párkrát jsme se spolu setkali na třídních zkouškách, jinak ne. Vím, že jste s ní měl poměr. Jak jsi na tohle přišla? Vím to. Detektiv Singler. Singler ti to řekl? Je to pravda? Ano. Miloval jsem tvoji mámu, ale už je to dávno. Je to pryč. Detektiv Singler si taky myslí, že jste zabil moje rodiče. Ale pro boha. No ano. Vyslýchal mě celý měsíc, ale nic proti mně nemá. Jediný důkaz nenašel. Je mi líto, co se stalo tvým rodičům, ale já je nezabil. Tak proč vás měl jako hlavního podezřelýho? A kde bereš tyhle informace? Policie přece nemá právo takové věci sdělovat. To ti všechno řekl Singler? On ne. Tak kdo? Počkej. Erik ti to řekl? Já jenom chci znát pravdu. Ale já ti říkám pravdu. Ano. Miloval jsem tvoji matku, ale nikdy bych jí neublížil. Tak promiňte, já jenom... Vím, v pořádku, já vím, čím vším procházíš. Pro mě to taky nebylo jednoduché. To víš, dlouho jsem se z toho dostával, ale už je to dávno.
Já nikomu jsem neublížil, to Nezlobte se. je v pořádku. Já vím, že je to pro tebe těžké. Tak... Asi bych už měla jít. Počkej, prosím tě. S nikým o tom nemluv. Nemusí to nikdo vědět. To víš, není moc příjemné být podezřelý z vraždy. Jak mohla mít moje máma něco se Spanilým? Tak nikdy nevíš. Nic jsem nepoznala. A myslíš si, že mohl zabít tvé rodiče? To těžko. Rozhodně jako vrah nevypadá. Někdo to dělat musel. Teď jde po tobě. Kdo by mě chtěl zabít? Tak se třeba mstí za tvé rodiče. Hloupost. Ty neměli nepřátele. Každý má nějaký tajemství. Jako tvoje máma. Moji rodiče takový nebyli. Chci být chvíli sama. Sama? Teď? Karin, mám o tebe strach? Neměj. Hlídá mě policie, navíc jsem říkala tomu chlapovi, že si jdu pro nějaký věci. Bude tady někde poblíž a ten vrah se tady určitě neukáže. Tak dobře. Ahoj. Přejete si? Máte tady Singlera? Jdu za vámi. Dobrý den. O co jde? Dneska za mnou byla Karin Tomečková. Řekla mi, že ví o tom, že jsem chodil s její matkou, všechno to kolem, a taky, že jsem byl podezřelej. Co je na to? Ale já jsem jí nic neřekl. Ne? Tak to asi ví od toho vašeho synovce. Tomu jsem taky nic neřekl. Mně je úplně jedno, od koho to ví, ale jak se mám objevit ve škole, všechno si mezi sebou řeknou. Asi byste se měl uklidnit, ne? Za tohle bych vás měl zažalovat. Tak to už snad trochu přeháníte, ne? Chcete mi vyhrožovat? Vlastně jsem to chtěl udělat už tenkrát, když jste po mně šel a přitom jste neměl jediný důkaz. To, že jsem neměl důkaz, neznamená, že jste to neudělal. Tak vy si to myslíte pořád? To jsem neřekl, pane řediteli. A jak to, že děláte na tomhle případu? To je náhodička jenom? Do toho už vám vůbec nic není a zdržujete mě. No dobře. Ale jak vám řekli vaši nadřízení, mě laskavě nechte na pokoj, ano? Jistě. A dejte si na mě pozor! A vás dvojnásob. Opatrně, opatrně. Singlere, přijďte okamžitě do kanceláře. Teď hned. Dále. Byl tady pan Spanilý. Já vím. Mluvil jsem s ním. Takže tohle byla poslední kapka. Kolikrát jsem vám říkala, že ho máte nechat na pokoji. To vaše neustálé pronásledování. Chce nás žalovat. Ale... Žádný ale. Je mi líto, ale prozatím jste suspendována. Než se dozvíme, co s vámi dál. Vyhazujete mě? Moje trpělivost je u konce. Ale on je zabil. On je zabil. Mám. Ještě něco? Ne.
Tak co, šéfe? Hodně štěstí. Vrabcová, prosím. Haló? Haló? Vrabcová, prosím. Haló? Tak kdo je tam? Ten, koho hledáte. Kde jste? Tady. Haló? Haló? Tomáši? Tomáši? Je tady někdo? Pomoc! Pomoc! Co se děje? Byl tady. Kdo? Ten vrah, tam. Ahoj. Ještě ne, před chvílí jsem vylezla ze sprchy, ale už tam budu za chvíli. Prosím tě, teď mě tady všude hlídá policie. A navíc jsem si říkala, že by bylo možná dobře, kdyby mě chtěl znova napadnout. Aspoň by ho chytli, ne? U školy. A proč? Jo. Dobře. Budu tam. Ahoj. Haló? Haló, jste tam? Já vás slyším. Co chcete? Já se vás nebojím. Kdo vůbec jste? To vy jste zabil moje rodiče? Ano. Ale proč? Proč? Haló, jste tam? Už brzo se to dozvíš. Tebe si zas někdy pošlu pro piči. Helena. Dík. Kde jsi byl tak dlouho? Měl jsem telefonát. Samý starostí. Takže jsi mluvil s Karin, jo? Hele, já musím jít, Alane. Mám nějaký starosti. Počkej, když jsme se domluvili, že to dneska někam půjdeme. Tak si pak zavoláme. Tak jo, tak já si dám ještě 20 minut a skočím do sauny. Ale zatím. Nezabij se hlavně. Vole. Čau. Čau.
Haló? Je tam někdo? Haló? Eriku! Eriku! Zvedni to. Jeden. Ahoj, čekáš dlouho? Ne, chvíli. Promiň, školník tu bude za chvilku a odemkne nám. Zas mi volal. Kdo? Ten vrah? Jo. A co ti říkal? Spíš mlčel. Když jsem se ho zeptala, proč to dělá, tak mi řekl, že už se to brzo dozvím. Karina, já o tebe mám strašný strach. Z toho si mi celý den nebrala telefon, do toho mi volal Sinclair, že jsi mu taky nebrala telefon a jeho hlídací pes vůbec nevěděl, kde jsi byla. Tak kde jsi byla? S Erikem. Ty jsi randila s Erikem? U Sinclaira. Tak proč mi tak vyděšeně volal? Byli jsme tam tajně. Proč tajně? On se s Erikem nebaví. Detektiv Sinclair je prej schizofrenik a alkoholik. No a ty Erikovi věříš? Já jsem byla u něj v pokoji. On je úplně posedlej vraždou mých rodičů. Pomát se z toho. No taky posedlej, nebo se pomát, ale to je jedno. Hlavně to vyřeší, ne? Přece mi někdo volal, ať si na něj dám pozor. Tak to je hustý. A ještě něco jsem se dozvěděla. Co? Slib mi, že to nikomu neřekneš. Karin, teď si říkáme všechno. Ani Alanovi. Ani Alanovi. Profesor Spanilej je prej hlavní podezřelý z vraždy mých rodičů. Spanilej? Proč?
Měl poměr s mojí mámou. To je blbost. Spanilej mi to sám potvrdil. Singler je přesvědčený o tom, že Spanilej stál za vraždou mých rodičů, ale neměl proti němu dostatek důkazů. Spanilej a vrah? To je divný. Taky se mi to nezdá. Promiň. Alan, sklerotik. Teď jsem mu říkala, že jdu teďka pro peněženku do školy. Ahoj, holky. Dobrý večer. Moc děkujem. To je v pohodě. Prosím. Děkujem. A nebuďte tam dlouho? Jasně. Jste zlatý. Haló? Proč zamyká? To je vůl. SMSka. 20 minut zpoždění. Je to vůl. Co budeme dělat? Půjdeme se podívat do ředitelny. Tam bude zamčeno. Nebude. Je tam rozbitý ten zámek, musí ho vyměnit. No jo. Tak jdem. Lucko, já nevím. Tady, nebuď sráp. To nejsi zvědavá, Spanilej je hlavní podezřelej. No tak dobře. Jdem. Tak pojď. Vidíš? Když jsem ti to říkala. Se jenom podíváme. Hele, nepůjdeme radši. Počkej. Erik se sem hlásil na školu? Co? Perlová ho zamítla. To mi neřek. No tak když to zamítla, tak ti to asi nebude říkat, že jo? Pojď, půjdeme už dolů. Pojď. Jo, Ježíš psal 20 minut. Tak pojď. Jo. Lucko.
Vybitej? Chtěla jsem zavolat Romanovi. Pořád se ti neozval? Mm-mm. Ale vždyť ho znáš. Je s nějakou holkou. Doufám. Psst. To je určitě Franta. Pojď. Proč to nebere? Položil mi to. Možná, abys neplatila. Pane Gál? Pane Gál? Pane školníku! Kde je? Třeba už šel spát a nechal nám odemknuto. Pojď. Zkusíme to. Tohle vážně není vtipný. Tak já zkusím zavolat Gálovi. Když mi to nevezme, tak voláme policii, jo? Dobře. Haló? Haló? Zabiju vás.
policie? Já jsem policie. Kdo to je? Kde je? Já nevím. Pojď se mnou. Ale kam? No nemůžu tě tady nechat samotnou. Pojď! Co se vám stalo? Našel jsem Lucku. Je mrtvá. Ne, to... Jste blbí? Co jste dělali tady ve škole? A jak vůbec víte, že jsme tady byli? Řekl mi to můj parťák. Volal jsem tě, proč jsi to nebrala? Pusťte mě! Nemůžu tě tady nechat samotnou. No co je ti? Viděla jsem váš pokoj. Cože? Ty jsi byla v mém pokoji. Kdy? Potřebujete pomoc. Já? Zbláznila ses? Erik mi všechno řekl. Vím, že jste úplně posedlej vraždou mých rodičů, že se přetvařujete, že pijete. Viděla jsem dokonce i ty svoje fotky. Ale to není pravda. On je cvok. Pusťte mě. To byly jeho fotky, jeho pokoj, rozumíš? To on je schizofrenik. Co to říkáte? Věř mě a nevěř jemu. Spanilý, to on je vrah. Chce tě zabít. Jste blázen. Jste naprostej blázen. Karin, co se děje? Co tady děláš? Slyšel jsem křik? Jsi v pohodě? Kde jsi vzal tu zbraň? Od Singlera. On je tady? Karin, pojď, musíme jít. Říkal mi, že to je tvůj pokoj. Že to ty jsi šílenej. To není pravda. Karin, on lže. Karin, on ti prostě lže, je to cvok. Karin, prosím, věř mi. Já bych ti nelhal. Znáš mě. Nevěřím ti. Karin! Je tady někdo? Je tam někdo?
Jsi překvapená? Ale proč já? Já jsem vám nic neudělala. Ber to jako trest. Za tvoji matku. Ano. Já jsem zabil tvoje rodiče. Vždyť jste říkal, že jste moji mámu miloval. To jste lhal? Ne. Miloval jsem. Ale ona byla obyčejná vražedkyně. Moje máma by nikomu neublížila. Prosím tě, nic o ní nevíš! Tvoje matka zabila dítě. Moje dítě. Byla se mnou těhotná. Vůbec se mnou neporadila. Šla na potrat. A nic mi neřekla. Ale byla za to potrestaná. A ty. Ale já za to přece nemůžu. Ale můžeš. Kvůli tobě šla na potrat. Říkala mi, že bys to nezvládla, kdyby se rozvedli. Že by si svoji matku zavrhla. A proto zabila moje dítě. Měla pravdu. Tohle bych jí nikdy neodpustila. Tak vidíš. Jste obyčejný vrah. Ale ne. Nejsem. Jenom jsem s tím. A mám na to právo. Tvoje matka zabila moje dítě a já teď zabiju jí. Sinclair měl pravdu. Z tohohle se nikdy nemůžete dostat. Skončíte ve vězení. Nikdy mě nedostanou. Policie je neschopná. Nikdy mě nedostane. Nedostali mě tenkrát, nedostanou mě ani dnes. Stačí umět jenom dobře lhát. Nikdy jste neměl poznat moji mámu. To jsem neměl. Ale na to už je pozdě. Takže tohle je za moje dítě. To máš za moje rodiče. Karin!
Je mrtvej? You claim it was my fault, but I know it was you still hiding the truth.